Ahojte lidi, vítejte u dalšího dílu a nejspíše skoro 100% posledního dílu týhletý mapy Sea of Flames se Santer. Ahoj. Scottym. Scottym. A se mnou, ahoj. Tak, v dnešním díle nás čeká, já si tady ještě naenchantuju ty Hodila jsem kalhoty. ty věci, jo. 14, uvidíme, jo, díky. Uvidíme, jestli tam chytím 14, to je sama 13, 11, 12. Já chci 14, ale. Je 14, 13, tak 14, šup. Protection 2, ty vole. Já mám na helmě projektil Protection 3. Kolik? 3. A Respiration 1. Tak, fajn. Čeká nás teda, jak jsem říkal, poslední díl. A jak už jsem opakoval, nebo jak jsem říkal, Koty, a jak jsme již zmínili, jak už jsme několikrát zmínili, tak to pro jistotu zmíníme ještě. Zmíníme naposled. Pište nám do komentářů návrhy na další mapu, kterou bychom mohli hrát, po Sea of Flames. Musí to být mapa stejného typu, to znamená někam chodit, bojovat a hledat něco, co potom zkompletujeme a dáme do nějakého počtu, ať už do formy monumentu, nebo jenom do truhly, to je úplně jedno. Ať je to na jakoukoliv verzi Minecraftu, ale pokud možno, ať to není nic s modama, ať to zvládne Minecraft sám o sobě. Tak, a my se teda teď vrhneme do toho posledního dungeonu, a to je dungeon číslo 13. Santer jako vždy údajně tvrdí, že ví, kde to je. Takže budu potřebovat minecart, že jo? No, já taky. Jako ty říkal, že jsou tam. Bedně jako nějaký někde. Jako ty prosím tě. Nesmíš kotymu všechno sežrat. Tak já se když tak udělám. Nezapomeňte přehodit zase výhybku. To už jsem udělal. Jo. Tady není ani jeden. To je dobrý, to se mi líbí. To. Jak je tam teď naskládal? Takže můžu frčet, jo? Počkej, fakt tu žádnej není, já nevím. Tak já frčím. Ano. No, jedu dál. Počkej. Co to tady je? Stůj. Vystup. Co to tady je? Jo, tam už jsme byli. Co já vím. Já, že je tady sklo. Co to je? Tyjo, kolik tady toho skla ještě bude? Jej! Já jsem si to myslel, že to bude tady, ale pak jsem si říkal, že by si toho skla býval určitě všimnul, no tak ne, no. Tak pokus to byl dobrý, tak snažil jsem se, myslel jsem, že tam bude něco tajného, tak nebylo, no, tak se učíme dál. Prosím tě, na druhou stranu jeďko ty. Já vím. Kvůli tobě mi ujel vozejk. Já jsem ti ho rozebral tady, no. Jste hrozný hňupy, ty vole. Bar vozejk. Jedi. Co je? Tak já někoho viděl, tak jsem tam jel. A jsem tam na začátku. To jsem dělala. Ty jsi to fakt splet, jo? Já myslím, že ti jenom jel vozejk na druhou stranu. Proč je to tak pomalu, ty vole? Pomerančový saguáro. Lesní plody. Výjimečně. Macha změna. Jako ty právě má pořád teďko lesní plody mi přijde. Já jsem si chtěl vzít jahodu, ale má to divný, to velký víčko takový. Jo, no tak to je jasný. Když to má velký víčko, tak to je naprosto nesmyslný. Když se polívám tímhle, tak bych se polil tam tím úplně jasně. Ty ve, to je dlouhá cesta. Dáme si nějakou táborákovou, ne? Tak Ježiš. Začni. Ježiš, pozor, nejezděte, já jsem tady vykopal. Ty vole, já jsem tady vykopal, já mám v ruce kytaru. Dobrý. No můžem, tak co je? No tak ty vole, tak kde jsem to vázne, Ježiš. Zahodil jsem kytaru, sebral jsem vozejk a ty řekneš, kde to vázne. Já to tady podkopu, hele, podkopu to tady, Santer. Ne. Hele, ta je dobrá. To bylo vochlup, ale. No to bylo teda. Takže to spadlo do lávy. Kde tam schodím? Ne. Kde to má být? No Santa říkala za prasetem. Zadu za prasetem.
Teď zjistíme, že jdem špatně. No já si teda myslím, že za prasetem už jsme byli teda, ale... Byli, ale asi jenom v jednom, pak už jsme se tam nevraceli. Jo. Kdybychom zapomněli na 13. Dungeon 12, tam jsme byli, jo, teda. A naproti? A 13, no je to tak, jsme slepí a blbí. A ve 12 jsme byli, jo. No tak určitě, nám chybí už jenom jeden. Tak určitě. Ty vole, no třeba 8 dveře tady můžou být. Aha. Hodně věcí tady je. Ty vole, samý kalhoty. A všude jsou jinak složený. Tady a počkej, není to zpráva. Z, ne, to je samý z akorát. To je jako, že máš spát. Asi jo. Tady bude stejně nějaká jedna tajná truhla. Co si dělají prdel, ne? Ty, já už jsem se lek, že tady už je. Tady nic není. Já? Pardon. Já mám zapnutý Facebook. Omlouvám se, co jste možná slyšeli. Co? To je fakt, tady bude muset být tajná truhla. Teda tajná truhla, tajná chodba. Nebo se půjde rovně, no, taky jsem si říkal. Asi ne. Tak možná přímo na druhou stranu tohohle. Tak jo, nevím teda. Tam musí být někde... Aha, tak možná tam, kde je Z. Tak to znamená, že to je špatně. Z jako špatně, to je jasný. Já nevím, já beru celou tuhle stranu kontrolu, tam jsou všechny stejný. Musíme možná najít něco, kde není Z. Tady je jedna černá, ne. Jenom blbě osvícení. Tak jo, nevím teda. Tak možná, jestli tady někde měl zahnout. No, prošli jsme skrz několik dveří, tak... No právě. Třeba se tady mělo jít už na druhou stranu. Ty jo, to jsou hajzlové. To tak, kde to může být, ale... Nebo dolů? Fakt jsou všude z, jo? No já jsem prohledal celou jednu stranu, já nevím, jestli jste prohledali celou druhou. Tadlenta, tuším, že tuhle levou jsem celou kontroloval. Jo, tak já jsem komplet truhlu od truhly. Jsem nekoukal tady na začátek. Jo, počkej, aha, Brown Bull, a je to vyřešený. Tak to bylo skutečně rychlý, tak tohle to byl nejtrapnější dungeon teda, který jsem kdy viděl tady v té hře. Tak teď skutečně nevím, to nám vyšlo opravdu velice špatně. Takže si myslím, že půjdeme radši pěšky. Nepůjde to přidat za tam ten díl nějak. Cože? Za předchozí díl, že bys to přidal. A to už si myslím, že asi ne, to už dělat nebudu. Tak je to poslední díl, no, tak. Hod byl úplně nejtrapnější, měla se svítit. No to tak... jsem opravdu nečekal tohle z toho, že jako zrovna v tom posledním dungeon, do kterého my půjdeme. Tak on neměl být poslední. No, do kterého my půjdeme. Tak to bude takhle blbě udělaný. Každopádně, my teda teďko dojedeme domů, nebudem se tam ani portovat. A dáme tam tu vlnu, pak to nějak oslavíme. Bouchnem šampáňou. Ty máš nějaký šampáňu? Ne. Tak ho nemůžem bouchnout. Ne, ale vlastně Koty slíbil, že zaspívá. Jo, to je pravda. Nic takového Koty neslíbil. Koty říkal, až dohrajem tuhle tu mapu, tak to zpívá, protože... Koty, vem kytaru a aspoň nám zahraj cestou. Když já neumím. Hraj. Ty vole, mě zas ujel vozejk. Inbar vozejk. Tak Koty, ty vole, mě ujel znova. Koty, hraj nám. Mě ujel vozejk. To nevadí, stejně můžeš hrát. Hej, mě málem ujel po třetí. Tak to bylo hodně trapný. Já nemůžu hrát, je už kvůli 11. No a co? Už hraj Koty, tak 3, 4.
To bylo všechno? Ne, já se stydím, víš co. Ježíš, hraj, všichni víme, že to umíš. No, šup. Tralala. Tancovala žížala. Co to je? Co tady dělá? Co tady dělá Santér? Stojí. A kouká. Ty ve, říkám, pojedeme domů. Ty jsi jela přede mnou? Ne. Že jsi sportla podvodnice? Jo, protože vy byste mi zase podkopávali bloky. Ne. Ne, vůbec ne. Prosím, mě ani nenapadlo nikdy. Ne, vůbec. Takže, historický okamžik, Koty nám k tomu zahraje fanfáru, Koty zahraje nám na kytaře fanfáru. Tak počkej, jo, ta bude taková obyčejná. Aha. Něco lepšího by nemohlo být. A co? Aspoň o trošku horší. Teda, o trošku lepší a slavnostnější. No, dobře. Čup, ta ta da da, ta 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 ta. Je to tak, máme komplet monument pro anglicky mluvící, we have, here, yes, ok, well done. Máme, já to zopakuju, kdyby někdo byl blbej, white, orange, magenta, light blue, yellow, lime, pink, grey, light grey, hope. Hope, to bylo jako hope, že jsem vyskočil nahoru. Cyan, purple, blue, brown, green, red, black, iron block, gold block and diamond block. A to je všechno, and takže... And Cody 150. Mid Cody 150. A co se týče vás všech, díky, mějte se fajn, byli jste skvělí, my jsme byli ještě lepší, ale než vy, protože vy jste úplný, prostě... Úplně... Ne, Cody, co to děláš? Ty nám ničíš to, ty nám ničíš tady krásnou lávu pod náma. No krásnou, tady... chceš, tak počkej. Tak... Co, Koty, co to děláš? Co to děláš, Koty? Je krásná, ne? Ty mě chceš do ní schodit? No, když je krásná. Co to děláš, Koty? Ha, hilfe, hilfe! Počkej, tak já tě poliju. Dobrý. Dík. Tak, to znamená, pište návrhy na další mapy. Je to hodně krátký video, omlouváme se, ale jak už jsme říkali, my jsme teď rádi, že jsme rádi, takže jsme rádi, že jsme rádi a vy buďte rádi, že to vyšlo. Protože proč jste rádi, že to vyšlo? Protože je to největší sračka, kterou jste za poslední dobu viděli. A protože i sračka si zaslouží obdiv, tak nám určitě dejte like. Já jsem dobrý, abych ten titul měl dostat. Takže se mějte fajn, já si jdu zaplavat. I se všema mýma věcma naenchantovanýma. Ty já vůbec nehořím. Jak to, že nehořím? Hej, já bych se mohl naspeedovat, než tam půjdu. Hele, jak to, že nehořím vůbec? Co já vím. Nemáš nějakou tu? Hele, já taky hořím. Protection 2, Protection 1, Protection 1. Hele, já hořím vedle tebe. Ahoj, Koty. Čekej, zalejem to tady. Ty vole, cože? Co jsem? Ty vole, já jsem tady vyrobil stone. No. Tak to je jasný, že jo? Tak jo. Santer, ty taky hoříš? Ano. Já tě slyším krásně hoře. Ty vole, kde jsem se to respnul, jo, úplně na začátku. Ač já jsem nespal asi. Respal. A já jsem taky tady. Super. I'm dead. Ha. Tak jo. Mějte se fajn a uvidíme se u jiných videí. Už ne ze série Sea of Flames, ale z jiné série, kterou nám buď vy doporučíte, anebo kterou my si teda najdeme, když se na nás vykašlete. Mějte se hezky a ahoj. Ahoj. Víte, co je vtipný, že já tady těm lidem mávám. Já říkám jo, čau, a teď zvednu ruku a zamávám. Víte, co je vtipný, že jsem se nechal třikrát odpálit creeperem, ne? Dobrý. Jo, to je dobrý. Takže se mějte fajn, ahoj. Čau. No. Tak se odpálíme ze Santer, tak na já to přežil. Ježíš, tak mě nechte, ale to ukončit, aby to stálo za to ukončení. Jo, tak. Čau. Čau, čau. Ahoj. Ahoj. Ne, tak víte co, mohli bychom nakonec videa říct každý nějakou básničku. To by šlo, ne? Nevím. Tak já nějakou vymyslím. Musíme vymyslet vlastní samozřejmě. Já tam musím skočit za tím kostlivcem do lávy, abych ho dostal. Tak. To já použiju jako téma, tak nechte mě myslet. Když Koty spadl do lávy, snědl tam 3 banány.
Banány měly slupku. A santér... Co může mít santér na ku? Hej, my jsme měli to, viď? Ježíš, nekecej mi do toho. S hlínou, já koukám, že pod lávou je hlína, jak jsem tam teďka hodněkrát plaval. Sakra. Já na to kašlu, já nejsem básník prostě, a vy mě nepodporujete vůbec. Kde je to? Tak jo, tak toto bude ještě jako díl, teda, kde budeme takhle chodit a koukat a povídat si s váma. Takže jestli máte nějaké otázky, klidně pište do komentářů, já se tam podívám těch komentářů a ještě teď ve videu vám na ně odpovím. Ještě teď ve videu. Tam je hlína, jo? A docela dost. Já to nic nevidím. Nebo ty, kde? Tam jsem to zapadl, tady. Prostě jo, tady, já myslel tam. A kde? No, já nevím, asi všude. Tady, jo. A jo, tyhle. To je drsný. It's beautiful. Tak jo, tak já myslím, že už to vypneme, už stejně tady nemáme co dělat. Takže si mějte opravdu už fajn a ahoj. Jako předtím jsi to nemyslel vážně. Ty ve koty! No ne, takže říkáš, už se mějte konečně fajn, víš co, tak jako... Normálně už konečně jako se mějte fajn, protože už nás to nudí prostě. Tak, teď se ale opravdu rozloučíme, co vy na to? A, když tak to vystřihneš, když ne. Tak jo, mějte se fajn, ahoj. Čau, ahoj, čau. Ahoj.